chtěl vždycky zkusit. A teďka zpátky. Pomalu a plynule. Může se zamotáš a spadne. Ale budeme co stříhat. Ty do toho vypnu? Ne, tam na to. Fiala. Co s ním? Nazdar. Jo, natáčíš? Natáčíš. Jo, furt asi jo. Jo, furt natáčím. Já jsem ahoj. Mluvil kod. Já jdu pozdravit ven, nesu zpátky. Čau, ahoj, čau. Žido, komu to zase ukradl? To je moje selfie pička a komputerová kamera. Natáčí nás. Ještě ti praskne objektiv. To bude, co bys nechtěl. Škredy lidí. Sonec prostě. Přesně, buď špatný. To není moje. To je moje selfie pička, nedávaj si ji. Kurva. Vrátil bych tě. Video, ty tady rozdáváš. Nemáš úplně